dalšího dílu na stránce Vtipná videa s Terry a Mary. Dneska vám tady uděláme challenge 10 nejlepších věcí na prázdninách, na létě či tak. A 10 nejhorších věcí na létě. Tak. Každá z nás řekne 5 dobrých věcí a 5 špatných. Hoď. My začneme. U nejhorších věcí. Tak, beru to začni. Takže první věc u mě, co je nejhorší na létu, je, že když máte plavky, tak je vám vidět vaše postava. U kluků je to Což je všem celkem výhoda. dobrý. To je, a teď jeden nejlepší fakt. Tak, jako když takhle jste v bazéně a prostě takhle tam najednou běží nějaký úplně svalnatý, jak jako úplně... Tak, teď. Nejhorší věc. A nejhorší... Jedna z nejhorších věcí. A nejhorší věc... Když mám to nejhorší věc to je, když... nedá se ani opalovat. Protože je hrozný tak. Je hrozná nuda. Tak a teď to. U mě druhá nejhorší věc na létě je to, že je vedro a pak bolí hlava z toho vedra a je to děsný. Okay. Takže třetí. Rozumíte? Třetí nejhorší věc je... Co by tak mohlo být třetí nejhorší věci? Druhá. Třetí. No, třetí celkově. No vlastně ne. Třetí nejhorší věc je, že... Buď ticho. Druhá nejhorší věc u mě, jo? To je třeba, že prostě nikam se nedá jít koupat, protože letos byly fakt hrozně velký sucha, takže už byly špinavý takový ty rybníky zadarmo, takže jsem musel platit. No, tak ty. U mě třetí nejhorší věc na létě je to, že když vyjdete ven třeba z baráku, kde je chladno, a vyjdete ven, takže vám to dusno a horko dá facku. Jo. A pak je úplně neomdlení, to je úplně strašný vlastně. Takže, tak. To je třetí věc. Třetí věc, to je, že se nám smějou tamhle v tom oknu. Třetí věc nejhorší je třeba, že prostě nemůžete být třeba jít někam na procházku nebo tak. To je sranda, co? Že nemůžu... To už hraje? Takže třetí nejhorší věc na létě je, když prostě nějaký týpek takhle jde kolem vás. Takhle jde prostě najednou. Takhle prostě jde. Jakože tohle je kulomet, jo. A teď. Tohle je ta několikátá nejhorší věc. Máš špinavý triko. Jo. Úplně. Mám ho dneska prala. Úplně je čistý. Jo, nemá to ani věci. Takže. To je nejhorší věc, jako úplně totální, když prostě. No jo, ten kulomet, no. U mě čtvrtá nejhorší věc je ta, že když si koupíte zmrzlinu, na kterou se tak těšíte, že bude studená a osvěží vás, takže než dojdete někam kousek, než si ji stihnete vylízat, tak vám teče po rukách a jste celý lepkaný. Jo. A pak si musíte... Takže... Skočit do bazénu. Takže... Čtvrtá nejhorší věc na létě je takový ty malý haranti, co se tam hrajou prostě na písku, na písečku. Já se takhle houpu na houpačce v klidu. A najednou tam někdo začne řvát. A to právě, že řvou jenom když je teplo, protože mají úpaly nebo co. To je ta čtvrtá. Tak, u
pátá nejhorší věc je to, že děsně rychle dochází pití. Před chvílí jsem měla ten kejmlímek úplně plný. A koukejte teď, že tam je na dně. To je strašné. Fuj, to je úplně teplý. Fuj, to se nedá. A moje pomocnice se mi asi šla po blinkách, takže... Nešla si pro studený pití. A kde ho si vzít? V takovém vedru, sama si to říkala. Takže pátá nejhorší věc na létě je, že když se chcete jít vykoupat, takže prostě všude jsou lidi. A kam si máte dát věci? To, abyste si vzal nějakou lodičku, najmul si ji na hodinu a nechal si tam věci a pak se jít zaplavat. Tak, ty už si říkala 5 věcí. Tak, a teď vám řekneme 5 nejlepších věcí na létu. Každá. 5 nejlepších věcí. Takže, Verčo začni. Já nevím. Takže u mě první nejlepší věc na létu je to, že se pořád můžeme koupat. A že s tím ochladíme, aspoň trochu. Takže pro mě je nejlepších 5 věcí, že třeba prostě fakt, jak jsem říkala už ty kluci, tak jak je úplně prostě, jak mají takový ty, jak to říct slušně, jak úplně jsou krásný a tak. No, tak. Ale pro kluky je to zase opačně, ty když běhají, že jo, tak taky. Jsou takový svalnatý a hezký. Stačilo. U mě druhá nejlepší věc na létu je taková, že se chodí do akvaparků a do nějakých placených super bazénů s tobogánama, který prostě tam, kam třeba i ani v zimě nejdete, nebo vás tam rodiče nevezmou. Protože je zima. Ne, vedra, a pak je zima. Jo, v zimě, když je zima, tak vás tam nevezmou. Ale v létě jo, když je vedro. A co když je příjemně? Tak seš doma, ne? Ty. Druhá nejlepší věc u tebe. Můžu chodit oblečení, když mám hezký postavu. Teda, můžu chodit v malém oblečení. Třeba můžu jít do školy na plavkách, když je vedro. A mám hezkou postavu. Hezký lístek, co? Taky to. Tak teď ty. Dobře. U mě třetí dobrá věc na léto je taková, že se aspoň hezky opálím. Ale opalování je zase většinou celkem nuda, ale když si čtete knížku, tak to je dobrý. Nebo posloucháte? Takže opalování prostě, aby pak byly ty ženský hezky. A opálení. U toho bazénu. Jo, akvaparku. Tak. Kolikátá? Třetí nejlepší věc. Třetí nejlepší věc je ta, že můžete chodit ven s kamarádem. Co to je teď? U mě čtvrtá nejlepší věc na léto je taková, že všechno krásně kvete, když to teda zalejváme. A je to takový hezky barevný než v zimě. Sice to všechno bílý, to je tak hezký, ale hezčí je, když to hezky kvete a je to barevný. Tak. Čtvrtá nejlepší věc u mě je, že prostě všude vidíte úsměv na rtech a tak dále a tak dále. Tak. U mě pátá nejlepší věc je šupr. Prostě kámen. Prostě takový nějaký kámen. A kamínek, který třeba když jste v bazénu, třeba na dovolený, taky nejlepší věci, když se jede na dovolenou a tam prostě si vezmete šupr a hodíte ho do bazénu a pak ho lovíte. To je prostě sranda největší na světě. Ne, není, ale tak. Prostě je to taky zábava prostě, takže šupr, jo? Tak ty. Co?
Super. Takže. Pátá. U mě nejlepší věc je... Já ti ani nevím. Nemám narozeniny nic. Jezdí se k moři. A je tam slaná voda, to je ta nevím. Je třeba koupili ty lidi. Tak a to je vše a těšíme se na další. Jako pátou věc. A to je jako další věc. To je Jsem jako... řekla jako pátou věc, já to chci vědět. Moře. Je, že se jezdí k moři, fajn. Jsem sama řekla. Dobře, takže to by bylo pro dnešní video všechno. Těšíme se na další videa. Doufám, že i vy se těšíte taky A na další doufám, video. že budeme mít, jestli se vám toto video líbí, napište komentář, like, anebo odebírejte rovnou, takže ahoj. Někdy zítra bychom měli točit další video, tak se těšte. Ne, Určitě jo. to